Kartáčky Sonicare využívají unikátní sonickou technologii, díky níž pohyblivá hlavice vyvine několik desítek tisíc čistících pohybů za minutu. Moderní technologie kartáčků Philips Sonicare zajišťuje extra široký rozsah vláken pro čištění. Pro svůj design se snadno drží, ale chce se s nimi manipuluje. Pojďme se na ně podívat. Elektrický kartáček Philips Sonicare byl vyvinut zubními lékaři a odborníky na dentální hygienu. Funguje na bázi ultrazvukové technologie, která vysílá pulzy a vibrace, díky kterým je čištění zubů mnohem efektivnější než s klasickým kartáčkem. Nabízí tak hned několik výhod. Již za 2 minuty vytvoří tolik stěru, kolik dokáže klasický manuální kartáček za měsíc. Jaké má další výhody? Přináší různé režimy čištění. Zuby nejen vyčistí, ale také zbaví plaku. Napomáhá eliminovat zápach z úst. Časováč hlídá doporučenou dobu čištění, obnovuje přirozenou bělost zubů, vlákna se přizpůsobí tvaru zubů. Z celé řady Sonicare si vyberete takový, jaký bude sedět právě vám. Kartáček Philips Sonicare Diamond Clean disponuje 5 čistícími programy, pomocí kterých dosáhnete efektivních výsledků. Speciální hlavice je navržena pro odstranění pigmentace ze zubů. Diamond Clean také odstraňuje více zubního plaku a dosahuje lepších výsledků v bělení zubů než klasický kartáček. Kartáček Easy Clean zase jednoduše a efektivně odstraňuje zubní plak. Šikmá hlavice napomáhá usnadnit přístup k zadní straně zubů a na hůře dostupná místa. Program Easy Start je určený pro ty, kteří se sonickým kartáčkem začínají. Kartáček Sonicare for Teens je speciální řada pro začátečníky či nositele rovnátek. Přináší program Easy Start, který v prvních 2 týdnech bude postupně zvyšovat intenzitu, abyste si na elektrický kartáček zvykli. Je také vybaven extra dlouhými vlákny, které se snadno dostanou do obtížně dostupných míst či rovnátek. Dětské elektrické kartáčky Philips Sonicare v řadě 4 Kids si vaše ratolesti doslova zamilují. Obsahují 2 režimy. Nižší režim pro děti od 3 let a vyšší pro děti od 7 let. Zároveň jsou vybaveny funkcí Bluetooth, takže je lze propojit se zábavnou aplikací v telefonu či tabletu, což dětem zpříjemní čištění zubů. Tvar rukojeti pak pomáhá rodičům vést dětskou ruku při správném čištění. Do všech kartáčků taky dokoupíte náhradní hlavice, a to podle řady vašeho kartáčku, anebo podle osobních preferencí. Já jsem sonický kartáček pořídil celé rodině a před týdnem nás všechny náš zubař pochválil. Já jsem spokojený uživatel již 3 roky a moje žena je od Vánoc nadšená. A děti se na čištění zubů dokonce i těší. Za mě OK.